My jsme se přehoupli do 21. hodiny s pořadem Bůrák a mým hostem je stále Dominik Křepelka z firmy řidičáky zpět.cz. Ano. A my jsme si na začátku říkali, že se nebudeme bavit jenom o řidičákách, a protože jsi z Rumburka a já sám vím, že tam je spousta hezkých holek, tak se budeme bavit samozřejmě taky o ženských, protože tenhle pořad je hlavně pro chlapy, co chlapy zajímá. Já myslím, že každýho chlapa zajímá ženská. Přesně veď. Tak. Já si hodlám tvrdit, že u nás holky ze severu jsou ty nejhezčí holky. Nejhodnější holky samozřejmě. Ono se říká, že spíš na východ jsou ty hezčí holky, ale... A není pravda, není pravda. Není. Já už jsem tam teda jako hodně dlouho nebyl, ale asi se tam budu muset podívat. Povídej, máš nějaký historky s holkama? Já? No, mně se zrovna teď jedna historka stala. Dával jsem sponzorský dar na jeden ples, tak jsem byl pozvaný, že jo, samozřejmě. No a samozřejmě se mi tam hned zalíbila jedna maturantka. Tak jsme si tam popovídali, tam všechno dobrý. Druhý den jí píšu a nic, tak říkám, co se děje? Tak mě nenapadlo nic jiného, než jsem jí vlastně do školy, do třídy, poslal puget 31 růží, no. A no, pak se... To je velkorysý gesto. No, tak o mě je známo, že nejsem žádnej drožkář, když něco tak naplno. To je hezký, teď jsi zavřel asi hodně dveře vlastně před jinýma holkama, ne? No, oni ve spojitosti s mým jménem to jakoby pochopí, jako jo, oni jsou zvyklí. Co nějaký historky s holkama, co třeba party a podobně, jak to vůbec na severu takhle chodí? No party byly na severu nejlepší jsou narozeninový grilovačky ovšem, že jo? V čem jsou zajímavější? No, hodně alkoholu, hodně hezkých holek, všechno se to potká na jednom místě. Co je takovýho zajímavého v Rumburku vůbec ještě? Rumburk? No, měli jsme tam demonstrace. Demonstrace proti komu? No, proti nepřizpůsobivým. Nepřizpůsobivým, to pod tím se dá představit spousta věcí. Co to je nepřizpůsobivý? No, hnědočeši. Ježišmarja, tomuhle tématu se radši vyhneme, zůstaneme u těch ženských, my si připravíme na vás nějaký další vstup.